Já vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks a dneska společně budeme opět odhalovat tajné prémiové tanky, které jsou buď ve hře World of Tanks, anebo do ní pomalu přicházejí. No tentokrát nás čeká tank, který už ve hře je, ale takovej tank, který v garáži ještě nikdo nemá a zároveň ten tank nešlo nijak získat, nijak vyzkoumat, nijak vybojovat, ani nijak koupit. Dneska nás totiž bude zajímat speciální americký prémiový tank na 6. týru, který si můžeme ukázat přímo v garáži, a to tank T-78. No pojďme se na něj podívat, tady ho máme, jenom si ho pořádně prohlídněte, vypadá hodně zvláštně a vypadá to jako takový mutant mezi Hellcatem a Chafíčkem, a nebo T-37, tam ta podobnost už je docela veliká, že jo? No, tohle je tank T-78, co to vlastně je? Stíhač tanků, jo, jasně, takže opravdu je to něco jako takový prémiový Hellcat? No, možná jo, podíváme se na to a všechny jeho parametry si postupně projdeme. Stejně tak si k němu i něco málo přečteme. K tomuhle tanku byste ale nejdřív měli vědět, že možná už jste o něm slyšeli, protože dřív, před docela dlouhou dobou, jsem o něm natáčel video, když se objevily první informace o tomhletom malinkatým, no, docela malinkatým, no, spíš malým prémiáčku, tak jsem o tom hnedka natočil a možná si to pamatujete, že jo, bylo tam pár obrázků, byly tam nějaký první parametry tohoto tanku, ale teď, když si ho můžeme prohlídnout přímo v garáži a prohlídnout si všechny jeho parametry tak, jak je ve hře, tak to bude o dost zajímavější. No, jdeme na to a začneme u historické reference. Pojďme se něco málo dozvědět o tomhletom tanku. Projekt tohoto vozidla, které využívalo podvozek lehkého tanku T-24, byl navržen v červenci 1943. Vozidlo mělo mít 90mm dělo ze stíhače tanků M36. Americké ozbrojené síly požadovaly dokončení zkoušek a vylepšení podvozku před přestavbou vozidla na stíhač tanků, ale program byl v srpnu 1943 navzdory úspěšným zkouškám tanků T-24 přerušen. Nebyly vyrobeny žádné prototypy, takže bohužel je to vlastně nereálný tank, ale zkouškama by teda asi prošel, to vypadá, že jo? Jo, asi by prošel, možná. Možná jo. Takže tady ho máme. No, vypadá to opravdu velmi zvláštně. Ještě jednou si to takhle pojďme prohlídnout. Opravdu, je to věž Hellcata, je to korba Chafíčka a jak tyhle ty dvě věci do sebe budou fungovat? Pojďme to zjistit. Pojďme se podívat přímo na moduly. Takže ze všeho nejdřív tady máme sedmičkový dělo, který teda vůbec nevypadá špatně. Průměrná průbojnost na základní munici 160. Na 6. týru na stíhači si myslím, že to je dobrý. Na goldový munici potom 221. No to už není dobrý, to je přímo úžasný. 221 to bude stačit klidně i na osmičky, úplně bez problému. Dokonce i na těžký osmičky. Na Hčku potom průběhnost 45, což je takovej standard docela. I když i tak 45 jako docela to jde ještě, že jo? Poškození na ránu je 240, na Hčku 320. Tak poškození na ránu je docela pěkný, ale je mi zase jasný, že když to má docela dobrý poškození na ránu, tak to znamená, že to bude nabíjet trošku díl. Průměrné poškození za minutu je jenom 1735. Ano, říkám jenom, protože u takovýhleho tanku byste možná očekávali trošku víc. Rozptyl 0,38 a čas zaměření 2. No, se 100% posádkou by to přeci jenom bylo trošku lepší. Rozptyl 0,36 a poškození za minutu 1810. Sklopení děla je 10 stupňů. Celkově, když se na to teda podíváme, výborná průbojnost, docela dobrý poškození na ránu, nabíjí to teda trošku díl, 7,96, no prostě je standardní dělo pro stíhač, jako je Hellcat, jako je Jackson, prostě tyhle ty standardní americký stíhače a myslím, že je to dokonce úplně stejný dělo. Jo, pravděpodobně to bude úplně stejný dělo. Takže dělo je dobrý. Jo, mohlo by být lepší, ale mohlo by být i horší. Podle mě lehce nadprůměrný. No jdeme dál. Co tady ten tank dělá zajímavým? Co z tady toho tanku dělá speciální tank? Bude to odolnost? Pojďme to zjistit. HPček, který máme 600, což je zase pro stíhač takovej standard. Pancíř potom na korbě zepředu 25, z boku 25 a zezadu 19. No pancíř bohužel odpovídá tomu, z jakých dvou částí je ten šílený mutant dělaný, že jo? Korba lehkého tanku, tak co to asi může vydržet? Prostě nic. Na věži je to potom trošku lepší, zepředu 76, z boku 25 a zezadu 25. No tohle je taková ta legendární věž, která zepředu nějakým zázrakem tady kolem děla dokáže docela dost odrazit. Divili byste se až jak moc, ale jakmile to trefíte sem nahoru, tak tady už to projde, nebo snad tady do boku, taky to projde, a nebo tady pod dělo, taky to projde.
Takže opravdu je to takovej ten pancíř, který občas něco odrazí nějakým zázrakem, ale spolehat se na to prostě nedá. No naštěstí ta věž je docela malá, že jo, takže když bude někde vyjíždět na věž s tím, že to má docela dobrý sklopení děla, tak by to asi mohlo fungovat? Možná jo. Bohužel teda celkově, pancíř tady moc dobrý není, jenom ta věž něco málo odrazí. No jako další tady máme pohyblivost, maximálka 55 km za hodinu, což je hodně pěkný a měrný výkon 21,86. To z tohoto tanku dělá extrémně pohyblivý tank. Extrémně pohyblivý tank, který má dělo stíhače. No, tohle už vypadá o dost zajímavě, že jo? Kam se na tohleto hrabe T-37? Máme tady T-78, už jenom to číslo je větší, takže to určitě musí být lepší, že jo? Takhle to možná funguje, možná ne tak úplně. Každopádně pohyblivost výborná a za ní teda velký palec nahoru. Pohyblivost je super, no a to samozřejmě teda bude silná zbraň tohoto tanku. Jako další tady máme maskování a maskování v základu je docela dobrý, takže když bychom to vylepšili posádkou, maskovací sítí, tak by T-78 mohla být prostě neviditelný tančík. No je to prostě stíhač, jo, takže má bonusy toho, že je to stíhač a díky tomu má dobrý maskování. Když by se to ještě vylepšilo, bylo by to super. No a nakonec odhalování. Dohled v základu je 370 metrů a dosah rádia 750. No tak dosah rádia je dobrý, to je jasný. No a ten dohled 370 metrů v základu na 6. týru, opět velký palec nahoru. Za mě super a když tohle nakombinujeme, třeba maskovačka, binokulární dalekohledy a samozřejmě nabiják, mohlo by to fungovat. No hádám, že ventilaci sem asi namontovat jen tak nepůjde, že jo? Podívejte se na ten vršek. No, ventilace sem určitě nebude fungovat. Takže ale pojďme se ještě podívat na to, jak by to vypadalo, kdybychom T-78 trošku vylepšili. Trošku ji nakonfigurujeme. Dáme bratry ve zbrani, dáme maskování, prostorovou představivost, ostříží zrak a k tomu přihodíme ještě jako vybavení. Nabiják. Jasně, ventilace tady opravdu není. Maskovačku. A binokulární dalekohled. No myslím, že tohle z toho tanku vytvoří opravdovýho zabijáka. Dáme ještě nějaký maskování a jídlo pro posádku. To je ale trošku extrém, že jo? Nevadí, pojďme se na to podívat. Takže v tuhle chvíli... Jo, aha, to musím zpátky. No tak nic, v tom porovnání vozidel se vždycky tak trošku ztrácím. Takže v tuhle chvíli tady máme poškození za minutu 2147. Přesnost 0,34. No, jako přesnost není nějak extra úchvatná, ale je dobrá jako jo. Na stíhači je to dobrý. Ale co je zajímavější v tomhle případě je maskování 827, což je paráda, no a dohled s binokulárníma dalekohledama 521 metrů. Myslím si, že tohle bude i správná kombinace pro ten tank. Maskovačka, binokulární dalekohled a nabiják. To je podle mě to, co by tenhle ten tank potřeboval ze všeho nejvíc. Takže tohle to je tank T-78, americký prémiový stíhač na 6. týru. Mutant Hellcata a Čafíčka, nebo T-37, podobnosti tam opravdu velmi velká. Takže to bychom měli odhalení dalšího speciálního prémiového tanku, který, kdo ví, třeba bude brzy na prodej. A nebo ne, třeba si ho zatím nechají v záloze třeba na nějakou akci, jako byl Černý trh? Těžko říct, žádný informace o T-78 bohužel v tuhle chvíli ještě nemám. Ale zkuste si tipnout dole v komentářích, co myslíte, jaký je osud tanku T-78? Bude normálně na prodej, nebo o něj snad bude nějaká speciální výzva, nebo to bude další odměna za osobní mise, anebo snad nějaký speciální tank třeba právě pro ten černý trh. Zkuste si tipnout dole v komentářích a třeba na to společně přijdeme, kdy tenhle ten tank, anebo aspoň jak bude možný tenhle ten tank získat. Dost by mě zajímaly vaše názory. No z tohoto videa už to bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že vám přišlo zajímavý, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi váš názor na T-78 a jak si myslíte, že k němu budou mít normální hráči přístup, jestli prostě se bude jenom kupovat nebo se bude muset za něco vybojovat. Opravdu hodně by mě to zajímalo a právě i proto si jako vždycky všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, třeba u nějakého dalšího odhalování tajných prémiových tanků. Takže zatím čau!